Čaká, Guláš, Milan Guláš a Plzeň vede 3-1. Statistiky si teď, kdo se vzít třeba, že je první zákrok, ale pokud prošel Rákica. Guláš, rychlá klička ve středním pásmu stále, Milan Guláš a gól v Plzně! Domácí tým poprvé skóruje po 47 minutách a 21 sekundách. Kdo jiný? Guláš je jeden z nejčastějších střílejících hráčů plzeňské Škodovky a ukázalo se, že to má nějaké opodstatnění. Opravdu, pokud se dostane do šance, nepřemýšlí nad žádnou další nahrávkou, prostě vystřelí. Tady vidíme jeho solo přes celé hřiště. Dokázal se podívat a tvrdě vystřelit a trefit tu malou mezírku, myslím, že mezi betony. Mencátora, který rychle couval, byl vyjetý, viděl celou situaci, ale nedokázali na poslední chvíli zvládnout a zápas dostává další dimenzi toho, že je to o jednu branku.